Takže při každé aktualizaci Varia je nutné aktualizovat avis, tedy webové služby. Ideální je zkontrolovat si, že verze Varia souhlasí s verzí služeb. To znamená, že já si jdu do informací o aplikaci Altus Vario. Mimo jiné, já se tady můžu podívat na aktivní uživatele, to znamená, kdo je připojený. A hlavně teda tady vidím verzi VarioLib, což momentálně v tuhle chvíli je 1660. To samé se dozvím, pokud jdu do adresáře C Program Files Common Files Altus Vario 12 a najdu si VarioLib.dll, tak mě to ukazuje to samé číslo, to je teda knihovna, kterou používá přímo Vario. Pokud tady mi chybí sloupeček File Version, stačí dát pravý tlačítko. Tady si ho zaškrtnu, takhle File Version chybí. Takhle, tady dám si víc, File Version tady najdu. OK, 1660. A vys pak najdu v Program Files x86, Common Files, Altus, Vario 12. A konkrétně třeba na téhle firmy máme nainstalované dvě webové služby, jedna je v adresáři net a druhá net24gate. Takže když půjdu sem, kouknu se na VarioLib, což je tady, a vidím tady 1652. Takže to je stará verze, kouknu se ještě na net24. VarioLib 1652, zase stará verze. Někdy to může dělat dost problém, tyhle ty věci. Tak, abych si mohl stáhnout novou verzi avisu, tak potřebuji znát sériové číslo. Kliknutím si ho skopíru do schránky. Otevřu si prohlížeč. Napíšu si tady avis aktualizace. Google mě vyhledá správnou stránku na Variu. Tady hnedka druhý odkaz Altus Vario stažení software. Najdu si Altus Vario Integration Services, pro stažení je potřeba přihlásit se, kliknu. Nemám uživatelský účet, použiju sériové číslo, který jsem si skopíral z schránky s informací. Dám přihlásit, znovu si najdu Altus Vario Integration Services, tady je balíček pro aktualizaci, tenhle druhý. Kliknu. Tak, zobrazit ve složce, otevřu a rozbalím do avis a dnešní den je 2019-12-12. Tak, tím se mě tady rozbalil nová instalace avisu a teď si obě dvě služby zaktualizuji, použiju třeba Total Commander. Určitě je vždycky potřeba zalohovat, nezapomenout na to. Tady ty textáky nebudou potřeba, to jsou logy. Mazat bych je nemusel, ale jednou za čas je asi docela dobrý je vyčistit. Oni mají poměrně velkou velikost, tohle má třeba 8 giga. Smazáno. Ty jsem zálohovat nechtěl, dám si tady backup. Zase si vytvořím adresář s dnešním datem 2019-12-12. A teď si tady F5 skopíruji celý net. A koukneme ještě na net24. Ten tady má dokonce zapnutý logování zpráv, ty můžou mi taky hodně, ty smažu. Tady ty dva textáky taky smažu. Kopíruju si to sem. No a teď už potřebuji jenom si tady otevřít tuhletu instalaci. Označím si všechny soubory, přetáhnu je sem. Skopírovat, ano, přepsat vše. Budu muset služby zastavit. Takže všechno, kde tady je spuštěný avis,
Tak já zastavím. Taky. Zkusíme znovu, teď už se to všechno nakopírovalo. Zaktualizujeme tyhle služby. Přepsat vše. Tak. A teď musím ze zálohy skopírovat konfigurační soubory, což znamená, že mě zajímá v podstatě všechno, co má config na konci. Skopíruji F5, přepsat vše. Teď jdeme do druhé služby. Konfigy. No a to. Teď se podívám teda, jestli to souhlasí, a já mám tady ne 24 gate 1660. Variolip zase tady 1660. Takže zaktualizovaný to mám, tohle si můžu zavřít a služby znovu spustit. To znamená, zase jdu do services. A chceme spustit tuhle. Tohle. A tohle. To mě stačí. Teď služby běží. A to je v podstatě všechno.